to, podívej se do kompu. Já nevím, na co mám kliknout. No, to není nic, jen, že tam to jako můžeš zavolat helikopteru, můžem odletět. Cože? Co se stalo s dějem? Byl tam napsaný, že Chcíp, no. Raven has been, vole, sent as reinforcement. Jo, já nevím, no, to, ale co to je, možná... Jeho tělo tam je mrtvý, umřel a žádné monstrum se z něj nestalo. Ale tamhle běhá dole! Jo. Tamhle běhá! Jo, tam je se J. Eden! Tak to on na nás hraje habaďůru, pozor na něj, vole. Jo. Halo, Jde? halo. Jak píča. Ne, já jsem ho oživil, ne? Jak jsi ho oživil, jako? Ne, On neustále mluví. Mluví, no. Proč? Cože? Cože nemá vysílačku? Proč? No vem si ji tam z té mrtvoly. No vem si ji z mrtvoly. Nebudu ti dávat svou. Tohle vůbec ji nepoužívám. Vem si tady glow stick a drž hubu, jo? Proč? Jo? On Jo? mluví. Mluvím. Nechce ti ji dát. A proč to zase... A co se... Nedám ti. ti. Předtím. Moje, vole. Vždyť s ním mluvím celou dobu, ty kokoté. To jsou s náma ty kámoši. Wow. Koukejte udělat nějakou činnost. A co jsi tam zmáčk, vole? Co jsi tam zmáčk v tom kompu? Hej, řekněte mi, kam ty jdete, když nemáme náboje, já nejdu ven. Kam No, jdete, dementi? no musíme jít hledat, ne, náboje. Wow, počkej. Jo, to je pořád, tohle píčovina tady. Bacha, počkej. Bacha. Jo, nic. Tohle nežije, to je bug nějaký. To hippieman, to máme tady nějakýho cápka nebo to nějakou píčovinu, která jenom stojí a jdou z ní zvuky, ale to nedělá nám nic, no. No, to my jsme u ní přímo a nic. On Roman nepozná mrtvolu, víš, to je mrtvý, to jsme tady zabíjeli. Jo, zabíjeli, no, ale jako, že to pořád stojí. To je buk, leží to na zemi. No. Cože? Jo. Jde mi krumpáč. Proč? Protože nemám zbraň. Počkej, já se vezmu. Ten krumpáč. Kam jsi ho hodil? To tady je? Kde? Ne, počkej. Pojď s tím skuterem trošku. Jo. Jak Hej. tohle vylezu? Jo. Dobrý, no. Tak jsem sám, no.
s jedním nábojem do snajperky, jo.